festival Divadlo bez bariér je festival, dá se říct, multižánrový, který je vymezen tematicky a jeho tématem je hledání takových inscenací, které bourají, překračují bariéry mezi námi, bariéry v nás. Festival je teda určený pro nejrůznější věkové skupiny. Dopoledne zpravidla jsou představení, které jsou adresována dětem a mládeži, odpolední potom už těm dospělým divákům a z hlediska inscenací jsou to takové počiny, které vlastně rozrušují i většinou tradiční strukturu inscenací, takže taky překračují jisté bariéry, kde se objevují představení od činohry přes pohybová divadla, taneční, včetně těch loutkářských. Není tam žádné žánrové omezení a je to festival nesoutěžní.